Fine. Can I met Medi Dick? Mish? I love dog. Ne, teď je lepší. Můžete nám říct o očích? Něco o očích, jak to vypadá, prostě jestli se to zhoršovalo, zlepšovalo, kdy to začalo, v jaký fázi to je nebo bylo, když jsme se viděli? Takhle, Hedvika prakticky od první třídy začala mít problémy s očima a začali jsme zjišťovat, že určitě hůře vidí, postupně se to zhoršovalo a zhoršovalo, až nás to donutilo jít opravdu k očnímu lékaři, kde tedy zjistili, že má asi 2,5 dioptrie, nebo nejdříve 2, a postupně se to každým rokem zhoršovalo. A teď momentálně nevím, co na to říct, protože Hedvika po absolvování tady toho kurzu vidí bez brýlí naprosto srovnatelně jako běžní lidi vidí bez optických brýlí, ale vlastně ne, ona vidí líp než já, protože teď, co předvedla venku, tak já už jsem neměla šanci, mám naprosto zdravý oči a neměla jsem šanci vidět. A jenom tak pro zajímavost, říkala paní doktorka, že bohužel ta vada, co ona konkrétně má, takže to není vývojová vada, že bohužel prostě lepší, to nemáme očekávat a nemáme předpokládat zlepšení. Medvídek. Zajíc. Jo, zajíce ještě vidím. Dvokrát. Auto. Vidím stíny tvar auta. Pravděpodobně to je auto. Tady já už nemám šanci. Panenka. No to není možný. To je neuvěřitelné. Takže máme tady na kurzu Klárku. Hezky zamávej. Kolik tě let? 9 let. Tak, a my máme vadu očí, my máme nemocný očí. No tak, tady lensto je zdravý, protože na něm vidím líp a to lensto tak. Je... Takže pravý je nemocný, a levý je zdravý. A na tom pravě máš kolik dioptrií? Asi šest. Vidíme, ti budu ukazovat obrázky tady přes celou místnost, jo? Velký obrázky. Když to jedno oko je zdravý, jenom vyzkouším, protože by si to měla vidět zdravým okem. Tak třeba tady. Obě dvě má se koukej a vidíš? Co tam je? Jelen. No, něco takového, dobře. Teďka si zadělej to oko zdraví a nech jenom koukat nemocný očičko. Vidíš tohle zvíře? Jenom tím nemocným koukej, jo? Ať se nekouká zdraví. Ne. Tak jdu blíž, jdu do půlky. Vidíš to zvířátko? Je. Ano. Koukni se tady na ten obrázek. Když ho neuvidíš, řekni, pojď blíž. Nemžourej, chci, abys ho viděla, jo? Pojď blíž. Tak jdu blíž. Tak jsem na okraji dveří. Vidíš ho? Ten obrázek. Nějaká panenka. Tak. Tak, můžu? Ano. Kačenka. Jo. To je Maxim. No tak dneska jsme skončili kurz a tak tady mám naši hvězdu, Klárku,
A i maminku. Nemusíte kameru, jestli chcete, můžete, paní Janu. A Klárka dneska přinesla ukázat i brýle, který má. Má 6,5 a 3. 6,5 a 3 dioptrie. A jak dlouho můžete tu, jak se to projevovalo vlastně? Projevovalo se to tak, že v 6,5 letech jí začalo šelhat oko a zjistili jsme, že na ní v podstatě nevidí. A druhé oko má naprosto zdravý, ale aby vůbec se ty oči mohly potkat, tak oni museli vlastně to zdravé oko poničit, by se dalo říct tím, že mu nasadili dioptrie, aby v podstatě jako předimenzovali to vidění, aby se mohly ty oči potkat. Ale bohužel u Kláry se ty oči nepotkaly, takže nás čekala operace, aby se ty oči potkaly. A to všechno je vlastně kvůli prostorovému vidění. Hlavně ty si ukázala další dětem, kteří mají očička nemocní. Jo, vlastně Klárinka, já to můžu říct, Klárinka má astigmatismus, oční vadu s názvem astigmatismus, kombinovaný s vadou s názvem strabismus. Strabismus je to šelhání, astigmatismus je špatné zakřivení rohovky. A v podstatě tím, že je to taková kombinace dvou vad, tak se to velmi těžko řeší. No a protože dítě prostě ty brýle špatně zvládá, tak je dříve nebo později odkládá na častější a častější dobu. A bylo mi vysvětleno, že tak do 30 let to oči ubostří a pak už se to velmi horší. A už to ne, jako už se to špatně, už je to na úkor bolesti hlavy a tak dále. Takže teď teda je to paráda. A škoda, že nic takového nebylo, když jsem byla malá já. Tak, no. Kolikátej den se vidíme? Čtvrtý. Na vás a ti všichni slyší. Za malý. Tak, čtvrtý. A co se změnilo? Hodně se toho změnilo. A co hodně? No. Co očičko? No, to nemocný oko. Nemocný oko se změnilo? Už vidíš? Ukážeš? Jo. Dobře, nejdříve ukážeš, jaká jsi člověka s maskou a potom bez masky? Tak jo. Tak jo. Takže, co tady na kartičce? Kačenka. Tak, tohle bys jim měla vidět. Zajíc. Kočka. Vlak. Zajíc. Hračky na písek. Aha. Panenka. Ano, počme třeba tohle. Dáme tam něco jako jo. Vlak. Výborně. Je to super. Ty jsi super. Dali jsme to. Pojď, dali jsme to. Ahoj. Tak, řekni mi, ty máš očička nemocný. Už od narození? Ano. A jak dobře vidíš? Jak daleko vidíš? Moc ne, daleko. Tak, můžeme si to vyzkoušet? Mhm. Tak jo. Tak, pojďte nám papír, řekneme, jakou má barvu, jo? Červenou. Výborně. Tak já to dám prosím kudál, jo? Žlutá. Výborně. Tak, tebe? Modrá. Jo, dám až sem. Červená. Dobrně, tak to vidíme. Když si ho dám takhle. Červená. Když půjdu dál. Žlutá. Když půjdu sem. Zelená. Ano. Tak ještě dám takhle obrázek. Vidíš, jo? Vidíš. Tak, ukáž ten obrázek. Dobře. Tak už nebudem počku asi trápit. Ještě zkus nějaký velký. Tady by si přečetla, co tam je napsáno. Tady? Ano. Ne. Tak já ti dám větší písmenka. Já právě doma čtu a mám tam i brejičky na blízko. Tady to přečteš, zkusíš. P. Ano. Ro.
O je to druhý. Kus přečíst dál. Pro. Ne. Po. Had. Ka. Hádka. Tak, připrav se, pozor, teď. Kočka. A zpátky. Výborně.